Není to 5 bodů. 5 bodů to být nemůže, protože pro každého je to něco jiného. Záleží na tom, jak jste se přejídali, jestli jste mladí nebo staří, nebo jestli jste schopný pohybu, nebo jestli umíte vařit normálním způsobem, jestli dokážete držet dočasnou hladovku. To znamená, že si dáte 2 dny jenom 2 rohlíky, že to musím takhle paušalizovat. Prostě téměř nejíte, ale hlavně pijete. A nejíte nic sladkého. Či z toho šoku cukerného a smaženého se musíte okamžitě dostat do nějaké takzvané racionální výživy, to si umíte představit. To je v podstatě, dejme tomu, zelenina, ovoce, trošku nějakých obilovin celozrnných a kvalitní maso, ale žádné smažené a takovéhle věci. Jinými slovy, buďte střídmí. Když nejste zvyklí pravidelně sportovat, tak to nepřehánějte, protože za týden skončíte. A možná i s úrazem. Takže dávejte pozor tím, že jste se takhle dlouho přejídali a nedělali jste nic, tak to nespravíte během 14 dní. Takže se zkuste se naučit trénovat nebo sportovat, dejme tomu pravidelně 2x týdně, ale celý život. Až do těch příštích Vánoc a pak to už můžete jako posílit, pak už můžete chodit 3x a tak dále. Jinými slovy je to o tom, jak to bylo dřív. Pračlověk se taky jednou přežral a pak zase týden hladověl. Čili vy to zkuste podobně. Nemusíte to dát hladově týden, to by vám lékaři nedovolili nebo zakázali, ale zkuste být střídmí, nic víc.